Dopravní omezení v Litoměřicích postupně ubývají. Práce na opravách sítí v lokalitě Švermova se blíží ke konci a křižovatka Švermova Michalovická je v těchto dnech uzavřena, ovšem pouze do 3. listopadu, neboť zde probíhá pokládka nového povrchu, a to až ke křižovatce s ulicí Kubelíkova. Následně bude umožněn průjezd standardně kolem zimního stadionu, tak jak jsme zvyklí, a v tom úseku od ulice Kubelíkova dál bude od 4. listopadu do 10. listopadu probíhat finální pokládka povrchů a v tomto úseku bude doprava řízená semafory. Co se týče těch ulic, které už tolik neovlivňují dopravu ve městě, tak je to ulice Kublíkova samotná, která následně po tom 10. listopadu bude uzavřena, budou zde probíhat kompletní rekonstrukční práce i s pokládkou povrchů a část úseku ulice Stránského, kde v současné době ještě probíhají práce, a tato ulice by měla být 4. listopadu uzavřena, včetně vlastně křižovatky s ulicí Družstevní, a být vlastně zde dokončeny ty práce s finální pokládkou AB povrchů, nicméně v té době už bude možné jezdit směrem na Nový most standardně kolem zimního stadionu. Co se týče dalších ulic, tak Dobrovského a Šafaříkova tam pokračují práce podle harmonogramu, měly by být dokončeny do 30. listopadu. Práce v ulici Alfonze Muchy a kolem Boženy Němcové jsou již v tuto chvíli skončeny a Dlouhá ulice ta běží standardně také podle harmonogramu a tam se předpokládají práce až do 20. prosince letošního roku. Stavební práce stále probíhají na Tršově náměstí. Celé je to etapizované, hotová je vlastně část od vjezdu do parkoviště u Lahvárny směrem k ulici Velká Krajská, kde už je nová dlažba. Aktuálně probíhají práce na samotném Tršově náměstí a třetí etapa, s kterou se počítá, taky vlastně předláždění vnitřního traktu pivovaru. Možná někteří občané s nelibou nesli, že v době velkých uzavírek vlastně město přistoupilo ještě k této, která vlastně byla v návaznosti na tyto stavební práce. Nicméně my jsme chtěli, aby vše bylo hotové do doby, než se začnou navážet technologie do opravené budovy pivovaru B a než tam začne provoz, protože by asi nebylo dobré, aby vlastně začal provoz v této nově upravené budově a současně tam začaly probíhat stavební práce s dopravním omezením. Tršovo náměstí by po dokončení prací mělo získat novou podobu, která bude více zapadat do historického rázu města. Bude tam dlažba. Nám se vlastně povedlo využít dlažbu z ulice Marie Pomocné. Ta teďka bude umístěna na Tyršově náměstí, budou tam dva druhy dlažby, přičem aby byly vizuálně odlišené, a jedna bude vlastně ta centrální vozovka a trošku v jiném barevném odstínu potom bude dlažba, která bude vyznačovat parkovací místa.